Budeš dělat taky? Tačko, udělej pero. pero. Mňam. Mňam, jo? Pero. A to jsou normální Vánoce u nás, u Gavlasu. Druhý řádek vlevo dole. Dorota Bachalová. Dorota Gavlasová. Květoslava Gavlasová. Drzý čert. Ještě jednou, prosím. Jseš drzý čertice. Drží čertice. A tady na To je jedno, jestli je čerpaná nebo... čerpaná. Dobrou chuť. Tak Martinka je čerpaná. Jestli je holka nebo kluk, ne? Martinka,